Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme jeden box nových Synergy 2021-2022. Je to již třetí ročník Synergy, který představujeme na našem kanále. Nečekají nás opět žádné řadové karty, neboli base set karty jsou v této sérii docela vzácné a jsou s nízkými limity. No a pak nás čeká v každém balíčku 3 buď paralelky nebo insertní karty. Celkem máme 8 balíčků a na box není garantován nějaký větší hit. Už jsem viděl i boxy, kde se tohle nepovedlo, že nebylo nic, co se dalo označit jako větší hit. Nicméně máte box plný insertů a paralelek. Na case vychází 7 podpisů, takže ta šance získat podpis je docela velká, ale nemusí to být. Opět nám nechybí krásné inzerty, myslím si, že letos zase ta kvalita upper decku šla nahoru, i co se týče kvality Synergy, které měly problémy s těmi, jak je papír nalepený na tom plastu. Hnedka první karta uvidíte, že se nepodařilo, ale pak se mi to zdálo velice dobré. Nechybí Cash for the Greatness, co jsou vlastně kovové karty, které bohužel ještě poznáte podle váhy v balíčku a troufnu si říct i podle váhy boxu. Set je zase rozdělený na aktuální hráče, legendy a nováčky, kteří jsou rozděleny na jednotlivé týry, takzvané úrovně. Nejvíc asi uvidíme červených paralelek, jsou vlastně Red a Red Bounty, které mají zezadu stírací kód, který vlastně, když si sbíráte celý set a zadáte na webu, tak získáte nějakou lepší kartu, nicméně musíte být v tom dosti rychlí. Tím, že jsem se bál těch hitů této série, myslím si, že je to spíš o zábavě než o nějakých velkých hitech, nicméně může se stát, že se podaří dobrý podpis nebo hodně nízký limit nějakého nováčka, pak je to samozřejmě fajn, tak proto jsem vzal pouze jeden box, aby jsme si ukázali, jak série vypadá. Samozřejmě další karty se k nám pak přivalí formou předprodeje, takže se nemusíte bát, že by na webu bylo málo Synergy, uvidíte je jak u nás, tak hlavně i u ostatních sběratelů. My se jdeme už podívat, co se povedlo nám v jednom boxu. Tak se na to podíváme, 8 balíčků po 3 kartách a budeme doufat, že aspoň jedna karta bude dobrá. To se mi na tom nelíbí, že tam ani ten hit v tom boxu jak kdyby být nemusí, jo. Tak doufejme. Tenňoučké balíčky. Kousku. To bokem. Tak. Takhle vypadají letos. Tady zrovna má trošku drblí. Chtěl jsem sem říct, jestli se ve stavu lepšili i v Synergy. A tady má malinko. A tady máme krásnou paralelku. Synergy FX Purple do 749 Kirill Kaprizov a insert Stars of the Show Filip Grubauer, Matthew Barzal, potom je Red Bounty, potom je Fredrik Andersen do 899, jsou hezké ty Exceptional Stars, pardon, a Roaring Twenties, Jack Hughes. Tak máme legendu Vincenta Cavaliera za Tampu a další FX Rube Hintz do 749. Tady máme Rose Coltona na Orange do 449, máme 4 karty v balíčku. A insert Stars of the Show Nikita Kučerov. Tak, rookie Riley Damiani z Dallasu. Bounty. Sam Bennett, Exceptional Phenoms do 899. A hezky Mason McTavish. Roky Journey do 99. To si myslím, že je hodně slušná trefa. Jonathan Marchessault na Redce. Red Bounty.
Exceptional start do 899, Patrice Bergeron a tady dobré jméno, Joe Sakic a Nathan MacKinnon, tyhle se mi líbí. Synergistic Duos, Nathan MacKinnon 394 z 399, to je pěkná karta. Jack Drury na ruky a máme Purple. Ukážu tu vzadu, to je Alex Turcot, Rocky Journey do 999, to je ta nejvyšší. A na Purple máme Robin Salo, 27 z 99. Obránce Islanders. Máme podpis, jméno, těžko říct, uvidíme třeba, z něj bude něco více, nicméně podpis máme. Máme Bounty. Bounty ruky a ještě nám zbývají dva balíčky. Myslím si, že ten McTavish je super do 99. Máme další ruky a je to Joe Veleno. Další Synergy FX, takže ty nejsou pardon, ale jsou pro mě ty základní a je to Alex DeBrincat, jen jsou takové fialové a máme jich více. Nováčka Alexandra Holce. A tady máme supermana, paráda, Roaring Twenties, Trevor Zegras. Tak spokojenost aspoň na ty jména na těch dalších kartách. Můžeme být hodně spokojení. Connor McDavid na červené, pěkně, to je obyčejná, ne, Bounty. Cole Caulfield, Exceptional Futures do 899 a Carey Price, Postseason Brilliance, takže paráda. To si myslím, že se hodně povedlo tenhle box, za mě super. Jak jsem se toho bál, jak jsem viděl vlastně nějaký breaky. Měl jsem aj někde Anaheim, neměl jsem jedinýho Zegrase, tady máme Zegrase a 99-kovýho McTavishe. Takže super, za mě měli jsme ve dvou balících 4 karty. Jména na těch insertech a tak si myslím, že super. Caulfield, Bergeron, Bennett, Anderson, Caulfield je hodně dobrý. Zegras, Hughes, McDavid. Tady tahle krásná dvojice, Sakic, MacKinnon. Takže Rocky Journey Home Gold. Mason, McTavish, paráda. A podpis teda Robin Salo. Malinko slabší asi, ale může se z něj vyklubat slušné jméno. Tak jo, spokojenost. Tak to byly naše Synergy. Myslím, že se povedli, měli jsme dokonce dvě karty navíc. Líbí se mi kvalitou a líbí se mi i designem. Plastové inzerty Exceptional vypadají parádně, i Synergy FX mi přijdou hezčí než v předchozích letech. Měli jsme podpis, který se může zdát teďka trochu slabší, ale nikdy nevíte, co s hráčem může být. My jsme Zegrasem, měli jsme limitované Caulfielda, ale my jsme měli podle mě nejlepší kartu boxu a to je Mason McTavish na Rookie Journey Home Gold v limitu 99. Pokud vás nějaké karty zavěly a chtěli byste si je koupit, najdete je na našem webu absolutecardcollector.cz a tím, že jak už jsem říkal na začátku videa, tady nemáme řadové karty, které většinou dáváme formou teď, tak budou všechny karty do aukce od 25 korun. Možná ten podpis nováčkovsky dáme víc, ale asi nenecháme to všechno od 25 korun. Aukce poběží týden, můžete průběžně přihazovat a potom, pokud vyhrajete, můžete si během dalších 3 týdnů dokoupit další karty nebo se účastnit další aukcí a nechat si to poslat všechno najednou. Kromě toho mám pro vás soutěž, pokud jste odběratelem, můžete soutěžit, pokud ne, tak dejte odběr a pro odběratele máme každý měsíc soutěž o box, kdy soutěžíme v každém videu a vlastně se vás ptám na váš názor, vy odpovíte v komentáři a získáte jeden hlas. Pokud odpovíte pod více videí, získáváte více hlasů a tento měsíc soutěžíme o box Skybox Metal Universe 21-22, který jsme otevírali nedávno a můžete ji získat právě za to, že jste odběratelem odpovíte. A dnešní dotaz se vám teďka ukáže na obrazovce. Já se budu těšit na vaše názory, na vaše odpovědi a budu se na vás těšit u dalších videí, kde už teďka se teda zaměříme na karty a na nějaké povídání o nich. Mějte se krásně, ahoj.